den, je mi velkou ctí mít možnost vlastně tady s váma pobít tu hodinku a půl a představit vám, co vlastně u nás ve společnosti 3M používáme za zákaznické aplikace, který patří na jedné straně CRM a na druhé straně aplikace pro automatizaci kampaní, včetně mobilního CRM. Mám tu přednášku rozdělenou na takový, řekněme, obecnější úvod na začátku a potom bych se vám chtěl v rámci té druhé části ukázat vlastně použití zákaznických aplikací přímo ve 3M, znamená nějaký jednoduchý demo verze. Možná úplně, než se ponořím do toho, do té prezentace, tak by mě zajímalo, jaká jsou vaše očekávání u zákaznických aplikací, případně jaká jsou vaše očekávání od té dnešní přednášky. Co byste se chtěli dozvědět, co vás zajímá, na jaká témata jste třeba narazili a zaujala vás, tak budu moc rád, pokud nastavíte nějaké ke směry, na které se potom třeba v průběhu můžeme zaměřit, nebo se jich můžeme dotknout, aniž by byly součástí toho materiálu, který jsem připravil. Napadá někoho něco? Zajímavý proces. Procesy, dobře. No, kryté procesy jsou určitě důležitý, ty tam mám. Něco dalšího? Mám tady pro vás i nějaké ceny, takže zásluha bude náležitě odměněna. Nikoho jiného nic nenapadá. Nic, co souvisí se CRM nebo zákaznickými aplikacemi. Já se vědřím, jestli vidí se CRM. To tam mám taky. Dobře, nevadí. Tak se na to vrhneme. Evidentně jsem se trefil, to znamená nejlepší idea je ta, která se stane, aniž bych ji očekával, takže přes očekávání se posuneme přímo sem. To, co je důležitější a důležitější v oblasti marketingu a v oblasti vlastně zákaznických aplikací, je být o krok napřed. Já jsem si to dovolil shrnout jen tak na začátek takovým zamyšlením, tím, co vlastně údajně pronesl ven grecky. A ta idea je taková, že vlastně důležitější, než kde je puk, je důležitější být tam, kde ten puk bude za pět sekund, kde bude za dva měsíce, kde bude za rok. Znamená, abyste po každé byli o krůček dál, než je ta vaše konkurence, abyste po každé přemýšleli jakoby za hranice toho, co vás čeká. Tak, krátké představení mojí osoby. Já jsem vystudoval strategický management v Plzni, pak jsem se vlastně přesunul na zemědělskou fakultu, na informatiku, kde jsem vlastně studoval PhD, zaměřoval jsem se na odhad složitosti vývoje softwaru. V rámci vlastně toho studia tam se mi podařil vlastně ten výzkum, který jsme tam dělali, jsme vyvinuli nějakou metodu pro odhad složitosti softwaru prezentovat na různých zahraničních konferencích. A po studiu vlastně jsem tam zůstal jako odborný asistent, s tím, že druhou nohou jsem vlastně stál ve společnosti Deloitte, což je poradenská firma, kde jsem se vlastně věnoval IT, poradenství v oblasti IT, implementační projekty celopodnikových systémů, projektový management, reporting, CRM, z hlediska procesů, z hlediska metodologie, z hlediska analýz a tak dále. Po 6 letech vlastně ve společnosti Deloitte jsem se přesunul do společnosti 3M, kde jsem doteď. Mám na starosti zákaznické systémy, jednoduše řečeno CRM. Toho se dneska budeme držet, tomu se dneska budeme věnovat a současně vlastně ještě působím jako dobrovolník v neziskové organizaci, která se jmenuje CRM pro neziskovky. Je to vlastně skupina dobrovolníků, kteří v uvozovkách zadarmo pomáhají nasazovat CRM aplikace v neziskových organizacích. Takže pokud by vás téma zákaznických aplikací, případně CRM, zajímalo, klidně se podívejte a chtěli byste se o něm něco dozvědět, podívejte se na stránky crmproneziskovky.cz. Pokud by vás začalo zajímat, po té dnešní hodince a půl budu moc rád, podívejte se tam taky tak, je možno získat různé zkušenosti, je možné si osahat, co to vlastně obnáší, taková implementace systému v relativně bezpečném prostředí neziskového sektoru.
Tak, co se týká 3M, můžu se zeptat, určitě. Co to znamená ta zkratka CIA? Minimálně za to, že jste se zeptal, tak vám dám ten dárek, který jsem měl předtím v ruce, ale ještě se k tomu dostaneme. To je vlastně customer, že jsou to vlastně zákaznické aplikace, pomocí kterých se vlastně řídí vztahy se zákazníky. A jak se podíváme potom v té druhé polovině na ty konkrétní příklady z té naší praxe. Příjem Česko, co si představíte pod názvem společnosti Příjem Česko? Izolety, správně. Co dalšího? Jaké další produkty? Je 41 tisíc. Nevím, kdo to řekl. 41 tisíc produktů. Tohle. Reflexní prvky, ano, správně. Spojovací materiál obecně. Spojovací materiál. Něco dalšího? Bohužel tady je nemám, buď vám můžu dát dušky, anebo poustity. Nebo poustity. Něco dalšího? Dušky. Něco dalšího? Z toho, co jsem tady teda rozdal? Tak hlavně 3M Česko je jenom distributorem značky 3M pro Českou republiku. Ano, v České republice není výroba, v České republice je pouze marketing, prodej a zákaznický servis. Takže nejbližší továrna je vlastně v Polsku, pak jsou továrny rozmístěny různě po Evropě a po světě, znamená ve Francii, v Americe, v Thajsku a tak dále. Ještě poslední. Někam toho? Tak to vás nepotěší. Alkohol bohužel ne. Ochranný pomůcky pracovní. Správně, ochranný pomůcky. Telefonní standardy? No, nejste úplně daleko. Komponenty do vlastně elektroniky. Cože? Flashy do mikrovky? No, to se dělalo, teď už se to nedělá. Ale dělají se například ochranné filtry. Privátní ochranné filtry, které vlastně, když si dáte na počítač, tak vlastně to, co se na tom počítači děje, vidíte jenom vy. A z jiných úhlů pohledu vlastně ten monitor je nečitelný. Tak, každopádně to, co jsem vybral já, to, co jsem si dovolil, co jsem si říkal, že by mohlo být zajímavé pro vás, tak jsou to polepy aut, jak ochranné, tak i reklamní nebo grafické. Byly to diskety. Třeba dlouhou dobu vyrábělo diskety. Samozřejmě nic netrvá většině, takže diskety už se nevyrábí, to asi nikoho z nás nepřekvapí. Jsou tam vlastně projektory, dělá se třeba kapesní projektor, který je jednoduchý, lehký a snadno se přenáší. Dále se dělají poustity, to co jsem vám vlastně ukázal, to je ta kancelářská divize, poustity, zvýrazňovače, izolepy, dále oblasti industry, jsou to brusky, jsou to brusné materiály, jsou to vodní filtry. Vlastně jsou vodní filtry, které si nainstalujete pod vodou, pod kohoutek a vlastně přívod vody je filtrován přes ten filtr, který vám odstraní případné nečistoty, které v té vodě jsou. Jsou to ochranné pomůcky, jak už tady zaznělo, jak brýle, tak vlastně svářecí kukly. A stejně tak vlastně jsou to zdravotnické věci, to znamená stetoskopy, zubní různé produkty a náplasti. Co vlastně 3M Česko je a jaké všechny produkty, případně jaké všechny příběhy se za tohleto společností skrývají, tak jsme teď spustili stránku 3M Inovace. No a pokud vás bude něco zajímat nebo budete se chtít dozvědět více, tak 3M Inovace je určitě ten rozcestník, přes který je možné se dostat dál. Jsou tam jednotlivé příběhy těch produktů, těch zajímavějších produktů. Já jsem vybral třeba ten stetoskop, to určitě všichni znáte, viděli jste to u doktora, dá si to do uší a poslechne si vaše funkce, nejčastěji srdce.
byl vyvinut stetoskop, který vlastně funguje tak, že pacient má u sebe tu koncovku, to na to poslouchání, a lékař stovky kilometrů od něj vlastně je schopen přes ten software k tomu vyvinutý vlastně sledovat ten zdravotní stav toho pacienta. Tahle ta technologie byla dokonce použitá mezi Zemí a vesmírnou kosmickou stanicí. Takže na tuhle tu vzdálenost to bylo. S tím, že to už byl druhý krok, kdy se vlastně 3M dostalo do vesmíru. První byl vlastně podrážka z Armstrongovy boty, byla z materiálu 3M. Tak. Takže to je tak, na takový úvod, co vlastně 3M je a co vyrábí. Jak jsem říkal, vlastně v třem Česku jenom marketing, prodej a logistika, zákaznický servis, s tím, že jsou tady 4 skupiny, tady 11 divizí. Průmyslové, zdravotnické, kancelářské a potom ochranné pomůcky a elektro. Tak a co je vlastně to CRM? Už tady zaznělo, že CRM je vlastně Customer Relationship Management, to znamená, to jsou aplikace pro řízení vztahu se zákazníky. A já jsem si připravil takový krátký video, který nám vlastně ukáže v takové zjednodušené podobě, jak by ideální CRM mohlo či mělo fungovat. Ukazuje. To ještě nejlepší. Písničku o našich rodičů, o našich klukanech. Ještě nebylo ono, to jste asi tušili. Tak, CRM, znalo zákazníka. Zákazník přichází od firmy. Úkon CRM vlastně identifikovat zákazníka podle jména, příjmení, jeho znalosti, jeho požadavků na ty produkty. To znamená, co on vlastně chce. Chce kávu, která nesmí být převařená. Víme o zákazníkovi, že má nějaký jogurt nebo nějaký bločky. Víme přesně, kolik chcete šeračky. Víme, jaké jsou jeho základní potřeby, jsme schopni na ně reagovat vlastně okamžitě online. No, co ty nějaký asynální solution should work that way? Jo, jsme schopni reagovat okamžitě v tu chvíli, kdy vlastně ta potřeba nastane. Takže ve zkratce tohle to by mělo dělat CRM, znamená, znám zákazníka ve chvíli, kdy přijde do prodejny nebo ve chvíli, kdy přijde na web, jsem schopen ho identifikovat, jsem schopen pozbírat u mě potřebné údaje a následně jsem schopen vlastně nabídnout ty produkty, které odpovídají toho mu profilu anebo jeho zvyklostem. Jo? Tak, to znamená, tam je důležité si po každé uvědomit, kdo tu společnost živí. Tu společnost živí zákazníci. Společnost živí zákazníci tím, že kupují její produkty a tím vlastně naplňují cashflow a umožňují vlastně existovat a fungovat jednotlivým firmám. Tak, důležité je si uvědomit, že CRM není jenom technologie, není to jenom o IT, není to o tom, že přijdete do firmy, nainstalujete tam aplikaci, tu spustíte a řeknete, tak tady máte CRM a teď se to tady hezky používejte, všechno vám bude fungovat, všechno bude šlapat, tak jednoduché to úplně není. Já na to používám takovouhle metodiku, kdy vlastně ta nejvyšší vrstva té metodiky, to je vlastně strategie. Je mi jasné, že vy řeknete, že to je takový omleté téma, které se všude opakuje, které se všude neustále vyzdvihuje, a věřte mi, že to je opravdu důležitý rozcestník pro jakýkoliv rozvoj, jakékoliv oblasti. To znamená, v rámci té strategie vy si nastavíte roadmapu, to znamená jednotlivé kroky rozvoje toho systému. Příští měsíc aktivuju funkcionalitu A, za 2 roky třeba doplním CRM aplikaci o mailingový systém a přesně vím, a ty uživatelé taky, co je čeká. Co je čeká z hlediska investic, z hlediska rozvoje, z hlediska biznisu. Důležité je samozřejmě nastavit se taky misi a vizi, to znamená, co můžu od toho CRM systému očekávat, co mi přinese jednoduché sdělení pro ty uživatele, kteří si potom pod tím pojmem jednoduše představí, co od toho systému můžu očekávat.
nastavení role toho systému nebo toho ekosystému v rámci té marketingové organizace, protože CRM je marketingový systém, marketingově prodejní systém, to znamená pokrývá proces od marketingu až po prodej. Další důležitá úroveň, pokud se posuneme o kousíček níž, tak je governance. To má nastavit pravidla používání té aplikace, aby mi tam jeden uživatel nezadával zákazníky s názvem Ford.cz a druhý třeba Ford.cz.sro. To znamená nastavit ta pravidla, jakým způsobem budeme ten systém používat, nastavit ty, nominovat ty vlastníky toho systému a těch procesů za jednotlivá oddělení, za jednotlivé divize. Tak se dostáváme už do vnitřní části, to už jsou takové operativnější věci, jsou to procesy, to znamená vydefinování vlastně jednotlivých částí toho systému z hlediska funkcionalit a navázání a jejich navázání na uživatele. To znamená, že třeba zákaznický servis bude mít přístup k zákazníkům a jejich reklamacím, že marketér bude mít přístup, to už teď to trošku kombinu s tou organizací, a zrovna v těch standardech nastavíte kdo co. A potom v té organizaci už vlastně nalinkujete ty jednotlivé lidi na ty vydefinované funkcionality. To je to, co jsem říkal. Marketing pracuje s tou částí marketingu, lidi, opportunity, zákaznický servis, potom třeba s těmi reklamacemi a obchodníci vlastně s obchodními příležitostmi, které tam rozvíjejí. Na to se potom podíváme. Organizace, to už tady zaznělo. Pak jsou tam ty procesy, které jsem si tady jediné napsal na tu tabuli. Znamená, tam je důležité, aby ten systém reagoval na procesy, které jsou v té firmě. Znamená, aby ve chvíli, kdy přijde zákaznický dotaz, spadne do té aplikace a s tím máte určitě zkušenosti nebo případně se o tom dnes a denně učíte, tak aby se dostal té správné osobě, která ho vyřídí, odpoví na ten zákaznický dotaz ke spokojenosti toho zákazníka nebo toho tazatele. Jo, tam mohou být potom dva způsoby, jak jsou ty procesy vlastně pokryty. Buď ohnete ten systém podle stávajících procesů, anebo ohnete tu aplikaci, teda ohnete ty procesy. V minulosti bylo většinou doporučováno ohýbat aplikace, dneska se zjišťuje, že to je moc drahý, takže se začínají ohýbat procesy. A z hlediska těch cloudových aplikací vlastně ty náklady na nasazení těch řešení jsou nižší a nižší. No a poslední část, nebo poslední střípek té mozaiky jsou technologie, to znamená ta IT část, kde vlastně byste měli mít nějakou dokumentaci, měli byste mít popsaný workflow, měli byste znát svoji IT architekturu, měli byste vlastně být schopni rozhodnout o tom, jestli třeba nabízené řešení, které vám nabízí nějaký dodavatel, zapadá do té vaší architektury a jestli vůbec dává smysl ho pořídit, nebo jestli nejsme třeba tu danou funkcionalitu schopni nahradit někým jiným. Takže strategie, governance, standardy, organizace, procesy a technologie. Tak. My vlastně, když jsme stavěli tu strategii nebo definovali tu strategii, tak je důležité vlastně se vždycky podívat, co je venku. Jakákoliv změna, která se děje mimo firmu nebo mimo jakoukoliv instituci, je obvykle pomalejší než ta, která se děje venku. Takže je důležité, nebo já považuji za důležité vlastně podívat se vždycky na ty trendy. Já jsem si tady dovolil vypíchnout 6 těch hlavních, na základě kterých vlastně my jsme tu strategii a následní rozvoj vlastně budovali. To znamená, více a více se CRM aplikace stávají jako agregátorem. To znamená, že se na ty CRM aplikace nalinkovávají, integrují se jiné aplikace, jako třeba účetní, jako třeba logistické, a to CRM se začíná stávat tím rozcestníkem, kde vlastně ten obchodní nebo ten marketér vidí informace nejenom marketingově obchodní, ale současně vlastně účetní, znamená nějaké nesplacené faktury toho daného zákazníka, anebo případně nějaké reklamace, které vůči tomu zákazníkovi máme. Další neustále poslední dobou hodně opakované téma big data, kdy vlastně více a více se začínají do těch CRM systémů sbírat vlastně nestrukturovaná data. Máte možnost třeba nalinkovat tu CRM aplikaci na sociální sítě,
prolinkovat vlastně si ty svoje zákaznické záznamy s profily vašich zákazníků a vlastně trackovat v tom řešení nějakou komunikaci, který ten zákazník publikuje na sociální síti, ať už veřejně, anebo na vlastně Facebooku vaší společnosti. Já jsem si chtěl zeptat, je to legální? Samozřejmě je potřeba splnit nějaký jakoby požadavky z hlediska té legalizace, to znamená, ten zákazník při té registraci vám musí dát souhlas. Jo, tam vlastně vždycky, když máte nějaký formulář, to není, je nelegální ve chvíli, kdy si prostě sjedete nějaký seznam zákazníků a bez jejich vědomí se nalinkujete prostě do své aplikace a sbíráte o nich data. Ale většinou my to děláme tak, možná někde může být ta praxe jiná, že ten zákazník nám vyplní formulář, v rámci kterého je vlastně vždycky ten disclaimer, kde vlastně ten zákazník souhlasí s tím, že údaje, které prostě poskytuje třeba Česko, budou využity v rámci marketingově prodejních aktivit plus prostě komunikace na ní. Se chtěl zeptat, jestli to používáte teda na českém trhu, jestli je to v našem prostředí, kde já jsem se setkal s názorem, že třeba propojení se sociálníma sítěmi u nás příliš nefunguje, protože prostě těch dat není dost. Jo. Ano i ne. Když se řekne social CRM, tak to je většinou jakoby několik aplikací, které pod to téma spadají. My jsme vlastně testovali social listening aplikaci, to znamená aplikace, vlastně, kterou prostřednictvím, který vlastně jste schopni podle nějakých klíčových slov vyhledávat v různých diskuzích, novinových článcích, na sociálních sítích, tak ta nám moc nefunguje. Že výhoda té korporace je, že my si vždycky jakoby vememe tu aplikaci, opilotujeme si ji, ve chvíli, kdy nám nefunguje, tak řekneme nechceme, ale vím, že třeba v Americe to používají tam, jo, ale zase narazili jsme třeba na nevýhody češtiny. Jo, my jsme měli Sysomos, aplikaci Sysomos možná někdo zná, tak jakoby nedokáže úplně reflektovat ten český jazyk a stejně tak vlastně v té době, kdy jsme to opilotovali na začátku tohohle roku, tak oni ani jakoby s tou češtinou neuměli moc pracovat. A víc než Česká republika, tak je zajímalo Rusko, takže začali chceme nějakou upravovat tu aplikaci na to Rusko. A co se týká obecně těch sociálních sítí, tak ano, je pravda, že firmy si jich moc nevšímají, berou jako vedlejší komunikační kanál, ale myslím si, že jejich význam bude narůstat. My bychom chtěli výhledově to naše CRM napojit přes nějakou funkcionalitu, která to umí na sociální sítě 3M, ale teď máme nějakou organizační změnu, takže nenastane to dřív jak v roce 2016. Naproti tomu, co se týká vlastně těch CRM pro neziskovky, to je neziskové organizace, jak jsem zmiňoval, tak tam teď vlastně implementuju CRM do neziskovky, která se jmenuje Česká inovace, možná znáte. A tam vlastně je součástí té implementace právě ten modul, který dokáže komunikovat s těma sociálníma sítěma. A výhoda ve chvíli, kdy si to ta organizace obhájí, protože podle mě to smysl dává, ale musí se s těma kanálama pracovat odpovídajícím způsobem. Není to tak, že si prostě zaktivujete Facebookovou stránku a nic. Musí tam být nějaký show, musí tam být zajímavý obsah, tak aby vlastně ty uživatelé viděli, že na někomu komunikujete něco, co je může zaujmout a sledovali to. Jo, takže a výhoda je potom, že z jednoho místa vlastně můžete řídit komunikaci na více vlastně sociálních sítí. Ještě nějaký dotaz k tomu sociálním? Jaký je problém s tím social listeningem? Právě s tou češtinou. Jako konkrétně s tou češtinou? S tou češtinou, třeba když jsme zadávali autoopravárenství, tak nám to zadávalo úplně nesmysl. Jo? Směřovalo nás to třeba na inzeráty, směřovalo nás to prostě jakoby na témata, které nebyly zajímavé z hlediska toho prodeje. Takže ve finále jsme se rozhodli jako pozastavit ten social listening, ale zase na druhou stranu bychom chtěli rozvíjet social marketing, to znamená, jakoby, vy když postavíte nějakou kampaň, tak ji můžete poslat mailem a můžete ji publikovat na ty sociální sítě. Takže to je téma, který pro nás je zajímavý stále. A stejně tak bychom chtěli udělat tu integraci na ty sociální sítě, jak jsem říkal, že vlastně po souhlasu samozřejmě toho zákazníka nebo toho uživatele, tak vlastně můžete pracovat s tím contentem, který vám vypublikuje na stránky, na třeba Facebookové stránky do té firmy. Jo? Klidně si k tomu můžeme potom ještě vrátit, pokud vás to zajímalo. To víceméně souvisí i s tím customer experience.
To znamená, více a více, určitě když jste na internetu, tak vidíte, že máte možnost nějakým způsobem se vyjádřit ke stránkám různých společností. A nejen ke stránkám, ale třeba i k produktům. Můžete psát různé vyjádření, různé recenze, názory, přiřazovat hvězdičky a tak dále. A to jsou zase informace, které se sbírají do zákaznických systémů, znamená do CRM. A vy potom vidíte, jak vám ten zákazník ohodnotil ten produkt, který si u vás koupil. Aplikace a CRM, asi už to tady možná zaznělo, a jestli to vytušil, že CRM není jedna aplikace, je to rodina aplikací, které jsou mezi sebou propojené. A více a více se zdá, že těch aplikací, zdá se, že ten trend je, že těch aplikací bude více a více, tak aby to, ta CRM aplikace, ta core-ová, se stala tím zdrojem pro ty informace na tom jednom místě. Co se týká analytics, tak není důležité jenom sbírat ta data, ale je důležité umět taky s nimi pracovat a reportovat. To znamená, dost často problém, na který třeba já narážím, je, že obchodníci mají pocit, že sbírají obchodní data, ale už s nimi ani nepracuje. Takže je důležité nad těmi procesy postavit taky reporty, které vám vlastně umožní vyhodnocovat ta data z toho trhu, případně ta data z těch marketingových kampaní. A poslední trend je vlastně personalizace. Jednoduše řečeno, můžete si tu CRM aplikaci podle toho, jaké máte uživatelské role, nastavit. Můžete si tam doplnit informace, které vás zajímají a nejsou třeba automaticky doplňované do toho profilu. Tak já třeba, když máte nějakou listu s funkcionalitami, tak si tam můžete třeba doplnit dashboard, záložku, která není automaticky přidělená vaší roli, ale vy tím, že jste třeba pokročilejší uživatel, tak si tam můžete sami doplnit. Tak. Jakým způsobem potom se připravuje ta strategie, jakým způsobem se vlastně dostaneme až k té roadmapě, což je ten cílový stav v případě té strategie, který mi říká, jakým způsobem budu rozvíjet ty aplikace, jakým způsobem se k tomu dostanu. Tak jak jsme postupovali my, tak vlastně na začátku proběhla nějaká fáze collection. To znamená, že vlastně obejdete uživatele, je důležité za nimi chodit, je důležité ptát se těch uživatelů a zjišťovat vlastně, co se jim líbí, co se jim nelíbí, co by třeba zjednodušili. Dost často od nich přijdou zajímavé podněty, které je potřeba následně vzít, zanalyzovat, to je víceméně ta druhá část, nějakým způsobem se k ním vyjádřit a potom v rámci v případě 3M nějaké pracovní skupiny tak oprioritizovat. Nejde realizovat všechno, je potřeba nastavit priority, je potřeba vlastně si rozmyslet, co z hlediska třeba business case, to znamená náklady versus přínosy, co za to zaplatíme, co nám to přinese, vyhodnotit a následně určit ty realizační priority. Ty realizační priority, to jsou víceméně ty recommendations, to znamená to doporučení té pracovní skupiny, co se bude realizovat. V našem případě vznikl jednoduchý seznam 7 položek, takzvaných streamů, v tomto případě jsme tomu říkali, kdy první bylo, že chybí strategie, druhý bylo, že chybí mobilní CRM, znamená obchodníci nemají přístup k obchodním datům v terénu, takže musí zadávat ty informace večer do notebooku z domova. Další kategorie byl on-demand marketing, což je aplikace, na kterou se chvilku podíváme, aplikace pro řízení kampaní. A tak dále. Bylo jich celkem 7. Tak, to byla taková ta obecnější část. Teď bych se chtěl podívat na tu praktičnější, s tím, že jsem to oddělil takovým pojmem od suspects to sales. Já bych na začátku trošku sjednotil možná to naše názvosloví. Něco budete znát, něco třeba pro vás bude nové. To, co je důležité, tak CRM pracuje s několika pojmy, které tady můžou zaznít. Některé jsou jasné, některé ne, třeba accounts. Když řeknu accounts, tak jsou to vlastně zákazníci. Je to jakákoliv organizace, se kterou vlastně ta firma přichází do kontaktu. Kontakt, to jsou kontakty zaměstnanci u těch zákazníků a potom vlastně to core CRM pokrývá základní proces, který se skládá z marketingu, což má marketingové kampaně, což je nějaká komunikace
z firmy do trhu a ta komunikace může buď jít přes ty sociální sítě, může jít přes mail, může jít přes webové stránky, může jít třeba klasickou poštu a tak dále. Kampaně, pak jsou tam leady. Leady to jsou, možná nakreslili. Kampaně. Pak jsou takzvané leady. Nějak zapomněl kreslit na tabuli. Tak a leady to jsou kontakty u firem, které mohou mít zájem o produkt, který já na ně v rámci té kampaně komunikuju. To znamená, mám nový auto, chci připravu kampaň prostě na nový model třeba Volkswagenu a vím, že třeba to auto je určený pro segment, já nevím, malých a středních podniků. Takže já si připravím ty leady, což jsou potenciální zájemci o ten produkt, který jim dává, a na ty leady vlastně pošlu tu marketingovou komunikaci. Ve chvíli, kdy vlastně mi ten lead zareaguje, tak já ho zkvalifikuji a říkám, ano, to je přesně ten zákazník, tam jsem se trefil, který by mohl mít o ten produkt zájem. A pošlu tam obchodníka. Jo? A úkolem obchodníka je prodat. To znamená, obchodník ve chvíli, kdy označí vlastně toho zákazníka jako potenciálního a identifikuje tam oportunitu, to znamená obchodní příležitost, kdy vlastně tady jenom vím, že to je někdo, kdo by mohl mít zájem o ten produkt. To znamená, že nejsem schopen říct si, v jaké ceně, kolik za něj dá a kdy si ho koupí, tak tady u té oportunity už říkám, že toho zákazníka znám, vím, že chce třeba ten a ten typ, vím, kolik za něj ochotný rámcově utratit a vím, kdyby si tak to auto mohl koupit, protože prostě to stávající mu doslouží třeba za 2 měsíce. To je oportunita. A tady vlastně už jsou potom ty prodeje, to znamená, to jsou ty sales. Ty můžou být v CRM taky, my je tam nemáme. Jo? Vy tady vlastně můžete mít oportunity a pak pokračovat dalšími kroky, znamená, tady můžou být objednávky a následně prodeje. Tak, to jsou ty základní pojmy, kdybych třeba řekl něco, co jsem zapomněl vysvětlit, tak mě zastavte. Jaké jsou zkušenosti třeba v Česku se CRM aplikací? My vlastně používáme Oracle CRM On Demand. V České republice je ta aplikace nasazena od roku 2006, to znamená v roce 2006 vlastně už tady bylo cloudové řešení, které bylo používáno. Stejnou technologii, jako máme, používají i velké pobočky 3M, to znamená, mají to v Americe, mají to v Číně, mají to v Indii. To znamená, není třeba se bát toho cloudového řešení. Ty cloudové řešení se více a více stávají prostě standardem v těch jednotlivých aplikacích. Jaké hlavní benefity ta společnost získala z toho, že má cloudové řešení? Tak první je jednoduchá customizace. Tady to asi bude znít trošku nešťastně, ale víceméně není potřeba IT oddělení pro to. Jo? Jsou potřeba takový business konzultanti, kteří jsou jednou nohou v IT a druhou nohou v tom businessu. Znamená, když přijde za tím zákazníkem a on mu řekne, hele, já potřebuji prostě tu oportunitu opravit tak, aby jsem si na ní mohl linkovat objednávky, tak ten človíček přijde a řekne, jasně, zkustomizujeme to řešení a bude to vypadat takhle. On řekne, ano, a jde se realizovat. Nemáme žádný hardware, software, o všechno se nám stará Oracle. O všechny tyhle ty věci. My děláme pouze opravdu tu customizaci a platíme za to nějaký měsíční licenční poplatky za uživatele. To, co se nám hodně osvědčuje, ta rychlost nasazení. To znamená, postupuje se tím způsobem, že v rámci té roadmapy jsme si nadefinovali ta témata a potom při realizaci jednotlivých témat se vlastně udělá jednoduchý pilot. Tím, že nemusíte nic instalovat, tak jenom řeknete, hele, Oracle, zaktivujme tuhle tu část té aplikace, já si koupím jednu licenci na rok, otestuji si to řešení a pokud se mi osvědčí za 3 měsíce, bude mi vycházet ten business case jakoby pozitivně, to znamená, budu získávat ty benefity, které jsem si na začátku nadefinoval, tak já si koupím. Jo? Já bych se chtěla zeptat, od jaké velikosti třeba té databáze těch projektů se vyplatí tohle řešení, nebo od jaké velikosti databáze tu nasazují ty firmy? Teď myslíte, jako z hlediska velikosti? Ty firmy mají třeba prostě, já nevím, 200 klientů, 1000 klientů, 10 000, jak se to vyplatí?
No, víceméně výhoda těch řešení je v tom, že vlastně ta aplikace roste s váma. Jo? Vy si řeknete na začátku, dobrý, já mám malinkou firmičku, potřebuji pracovat s zákazníky a zaktivujete si řešení, které je zadarmo. Že si zaktivujete třeba tam potom i nějaké ukázky aplikací, třeba Zoho CRM nebo Workbook CRM, je vlastně to řešení zadarmo pro dva uživatele. A tím, jak vlastně ta vaše firma roste, tak nemusíte dělat reimplementaci toho, té aplikace, která by vám už nestačila. A vy si jenom zaktivujete další funkcionality, koupíte si širší licenci a můžete vlastně to řešení používat dál. Takže tam opravdu záleží na začátku, o jakou firmu se jedná. Ve chvíli, kdy si dává smysl třeba koupit větší licenci, začínat s tou, která je zdarma, tak se začne s tou vyšší. Není tam omezení, tam spíše je důležité to, aby si ta firma, která začíná tu cloudovou aplikaci používat, uvědomila, jaké jsou výhody a nevýhody. Jsou tam samozřejmě nějaká rizika, to asi si uvědomujeme všichni, ale naproti tomu jsou tam benefity, které nejsou zanedbatelné. Jo, jsem se chtěl ještě zeptat třeba, jak je to s těma firmou, jakože teď mi přijde, že hodně firm právě přechází na Oracle od Siebel's SAPu, že jako ten SAP je jako od Siebel jako drahý, jo? Nebo? Tam je potřeba si uvědomit, že Siebel je Oracle. Oracle před několika lety koupil společnost Siebel, která se právě specializovala na CRM, a ono tohle, ten Oracle CRM on demand je původní Siebel on demand. Takže to je stejné řešení a Oracle teď dělá to, že utlumuje ty Siebel CRM aplikace a vyvíjí si svoje, říkají tomu Fusion. Takže mají Fusion CRM. A co se týká vlastně těch standardních aplikací, tak oni úplně jakoby nestíhají ten vývoj těch cloudových. Jo? Oni, ten SAP třeba, to je ta klasická on-premise aplikace, kterou musíte nainstalovat ve firmě. A právě 3M Česko, nebo 3M přechází na SAP. A zrovna SAP CRM, který byl testovaný v Kanadě v rámci nějakého pilotu, tak se zjistil, že vlastně vůbec není schopný pokryt ty požadavky toho marketingu a toho social, té social oblasti, takže se stáhla implementace s CRM a nahrazuje se Salesforce, což je vlastně teď jednička na trhu z hlediska těch jednotlivých oblastí, který by vlastně to CRM mělo pokrývat. Jo, takže ten SAP, ten Oracle, takový ty staré aplikace on-premise tomu, myslím si, že říká, nás jsou nainstalovaný na hardwareu té firmy, tak ty přestávají stíhat tu rychlost toho vývoje. Jo? Tak. A náklady jsou pod kontrolou, tak jak jsem říkal, vlastně můžete začít opravdu s řešením, které je zdarma. Zaktivujete si tam dva, tři uživatele podle toho, co vám nabízí a potom vlastně to řešení, a neplatí to CRM, platí to ve všech cloudových aplikacích, může růst s vámi. Jo? Že skoupíte pak dva uživatele, tři uživatele a pořád víte, kolik platíte, protože platíte pouze ty náklady, které dáváte za ty licence. Jo? Když se podívám na ty operativní náklady, samozřejmě, když budete investovat do nějakého rozvoje, pozvete si konzultanta, tak tam mu zaplatíte nějaký fíčko za to, aby vám zaktivoval nebo dovyvinul nějakou část toho řešení, které vám třeba v tom standardu nevyhovuje. Když si zaktivujete tu cloudovou aplikaci, tak je v nějakém standardu, víceméně pokud nechcete nic specifického, tak nemusíte dělat nic, můžete ji začít používat. Co se týká toho týmu za E3M, tak vlastně, no? Já jsem chtěl zeptat jenom tě s distribucím, respektive kdybych si třeba chtěl ošupat vlastně toho CRM, nějakou aplikaci, jako distribuci byste mi jako doporučil, prostě... Jakou aplikaci ty myslíte, nebo o distribuci? No tak on těch CRM asi o to rychle víc. No a jak byste doporučil? Tak já mám docela dobrou zkušenost vlastně Workbooks.com. Jo, nebo to Zoho, to jsou ty CRM aplikace relativně jednoduché pro ten začátek. A jak říkám, jsou tam licence zdarma, ve chvíli, kdy opravdu začínáte. Jo, a ta aplikace potom může růst s vámi. Ideálně můžete si zaktivovat dvě, tři ty demo verze, tam si proklikáte to prostředí a uvidíte, která vám vyhovuje nejvíc, která je pro vás nejvíc user-friendly, jo, ve které se pohybujete. Já tam potom mám i slide, kde vám ukážu, jak ty malý, tak ty velký, jak CRM aplikací je hodně, jak říká kolega. Jo, a
Dá se říct, že jsou hodně podobné. Tam už potom opravdu záleží na drobnostech. Ve chvíli, kdy to je velká firma, tak je určitě, nebo větší firma, třeba malá a střední, tak je určitě vhodnější třeba vzít si na to jako konzultanta. Stojí to sice nějaký peníze, ale zase on vám vlastně je schopen garantovat to, že vlastně ty očekávání, které od toho řešení máte, tak budou splněny, protože tím, že ty aplikace jsou hodně podobné, tak se dost často stává, že na první pohled jsou stejné. Jo, ale pak narazíte, aha, ale třeba tohle to řešení není schopný importovat třeba zákazníky a hned kontakty. Jsme třeba narazili my, když jsme porovnávali třeba Zoho s tím Workbooksem, tak ten Workbook má daleko lepší tu importní funkcionalitu. Ve chvíli, kdy tam naimportujete, zjistíte, že tam je chyba, tak vlastně můžete ten import vrátit. Jo, ty data se vám vymažou, upravíte si ho, zase to naimportujete. Tohle třeba Zoho ani ten Oracle nedělá. Jo, tam prostě ty data naimportujete, pak je musíte smazat. A ne vždycky je jednoduchý je najít. Jo. Tak, to znamená, co se týká toho týmu, který se stará o to řešení u nás, tak jsme tři, s tím, že já to mám na starosti na plný úvazek a mám dvě kolegyně, každá vlastně z půl úvazku máme na starosti ty zákaznické aplikace kompletně, od strategie po ten governance, development, znamená rozvojové projekty, vedení rozvojových projektů, rozhodování o tom, co se nasadí, co se nenasadí. Potom ten denodenní zákaz, takovou tu denodenní uživatelskou podporu, když někomu něco nefunguje, potřebuje poradit, není si jistý. A následně vlastně pomoc s přípravou třeba dat nebo různých procesů v rámci marketingových prodejních kampaní. Abyste si představili, jak vypadá, není to úplně architektura, je to spíš takové architektonické schéma, jak vypadá to řešení, které máme my, tak vlastně základem toho řešení je vlastně ten core CRM. To je vlastně tady ten vnitřek. Tam jsou k dispozici zákazníci, kontakty, leady, kampaně, opportunity. Je tam k dispozici knowledge base, to znamená nějaký seznam otázek, které můžou přistát od zákazníků a odpovědi na ně. Co se týká potom toho call centra a partner CRM, tak my jsme zaktivovali modul Oracle, který se jmenuje partner CRM a prostřednictvím tohohle modulu vlastně umožňujeme přístup našich distributorů do našeho řešení. Já jsem možná na začátku nezmínil, že vlastně 3M Česko funguje hodně distributorsky. My pracujeme s těmi velkými zákazníky, jako je Škoda Auto, Škoda Transportation, Třinecké železárny napřímo, ale s těmi menšími potom vlastně prostřednictvím distribuce. Takže ve chvíli, kdy někdo přijde za 3M, řekne, já chci ten a ten produkt, a my podle klasifikace jsme schopni říct, že je moc malým zákazníkem, tak vezmeme ten dotaz a prostřednictvím partner CRM ho předáme vlastně tomu distributorovi. A ten distributor potom je zodpovědný za to, aby ten zákaznický požadavek vyřešil. Důležitým vstupem do 3M je samozřejmě call centrum, takže máme externí call centrum, které využívá částečně té funkcionality partner CRM a vlastně ty dotazy, které přijdou od těch zákazníků, tak do toho systému zadává. A to flow, ty procesy jsou nastaveny tak, že vlastně ten dotaz může přistát až u toho distributora na stole. To, co je důležité, tak je ten reporting, jak jsem už zmiňoval v rámci vlastně toho frameworku, nebo těch trendů. Máme postavený reporting napříč jednotlivými oblastmi. Máme tam úroveň dashboardu, to znamená, jsou takový ty kokpitový budíky, možná jste viděli, a máme tam jednotlivé reporty, prostě klasický report, klasický seznam třeba těch obchodních příležitostí. Co se týká integrace toho CRM řešení, tak vlastně máme integrace 3. První integrace je na mobilní CRM, to vám tady potom za chvilku ukážu, tam je ta integrace udělaná jednoduše přes XML formát. Je to offlineové řešení, takže ty obchodníci vždycky pošlou ta data z toho tabletu do toho CRM, do toho velkého CRMka. A na druhé straně máme to naintegrované na účetní systém, to znamená u přímých velkých zákazníků dotahujeme prodeje přímo do toho řešení, aby jsme viděli, jak si obchodníci stojí plán versus obchodní příležitosti versus skutečné prodeje.
A ta velká hlavní část, která se týká vlastně automatizace těch kampaní, tak pro tuhletu část máme takzvaný on-demand marketing, který umožňuje vlastně posílat emailing, budovat jednoduché webové stránky pro vybrané kampaně, vkládat do ně formuláře a sledovat vlastně nějakou návštěvnost a statistiky nad těmi kampaněmi. Není to určitě, je to relativně jednoduchá aplikace, ale nedívejte se na to z hlediska informatiky, ale spíš z hlediska těch business uživatelů, pro které je důležité, aby oni si byli schopni tu kampaň a ten mailing udělat. Takže do určité míry je to limitované, ale ty požadavky, které jsme na to měli, nám to splnilo. Tak to byla víc taková IT, takový IT pohled na to naše řešení. A tady je pohled více biznisový, to znamená tím úkolem těch aplikací je vlastně sbírat ty podněty z toho trhu. To znamená, tak jak my máme teď to řešení postavené, tak my vlastně jsme schopni publikovat weby ve smyslu, máte kampaň, ta kampaň má nějaký mailing, ta kampaň má nějakou webovou stránku s detailnějšíma informacema. Stejně tak vlastně ty marketingové programy, to jsou ty mailingy. To jsou ty mailingy, které vlastně posíláme do toho trhu, případně komunikujeme na sociální sítě a máme call centrum. To call centrum je jak pasivní, to znamená, že čeká na telefonu a odpovídá na zákaznické dotazy, anebo je aktivní. To znamená, má v rámci kampaně seznam kontaktů, které má obvolat s cílem buď získat informace nebo s cílem prodat. Ve chvíli, kdy získáme informace z těchto zdrojů, tak my jsme schopni je chytit, to znamená generovat ty lídy, jak jsem říkal. To jsou potenciální zákazníci, kteří by mohli mít zájem o ty produkty, které nabízíme. A jsme schopni vlastně získat prostřednictvím toho on-demand marketingu, prostřednictvím těch microsite, to znamená, to jsou ty webové stránky, a prostřednictvím solutions, což jakoby souvisí s nějakou architekturou webových aplikací ve 3M. To znamená web a on-demand marketing. Ty podněty jsme vlastně vememe, jsou přeneseny do CRM a v CRM vlastně máme možnost je buď dát našim obchodníkům, kteří se o ně postarají a jejich cílem je vygenerovat z nich nějakou tržbu, nějaký výnos, nebo distributorům, jejichž cílem je to samé, případně vlastně jsme schopni odkázat toho zákazníka na 3M Shop, anebo případně vlastně jsme schopni vlastně získat detailnější informace o těch jeho požadavcích přes call centrum. A cílem vlastně tohohle snažení je, jak už jsem říkal na začátku, je zvýšit prodeje vlastně té společnosti. Jo, ten marketing a ten sales tam není jen tak, je tam od toho, aby vlastně pomáhal té společnosti růst a nějakým způsobem zvyšovat ty prodeje. Tak, co se týká toho CRM, tak vlastně core CRM, já musím trošku zrychlit, abych vám ještě ukázal ty demička. Víceméně to zaznělo, jsou tam tyhle ty oblasti a já když se překliknu do toho našeho řešení, tak to vypadá nějak takhle. Úvodní stránka, máte k dispozici ty jednotlivé záložky, to znamená, tady, jak jsem říkal, jsou ty zákazníci, u kterých vidím vlastně informace, tak jak jsou nadefinovány v rámci těch jednotlivých divizí. Mám tady u toho zákazníka kontakty, když si jdu takhle malinko dolů, tak tady jsou vlastně související informace, takže vidím, že u tohohle zákazníka mám kontakt Soukupa a Vozděcha. Když se jdu ještě níž, tak vidím tady, že vlastně na toho Soukupa jsem několikrát komunikoval v rámci vybraných marketingových kampaní. Ten lead může být tím, že 3M má tak široké portfolio, tak v případě našem ten lead může být v případě, že osloví ten kontakt jiná divize. Tak v tu chvíli pracujeme s tím zákazníkem jako s leadem. A pak jsou tady aktivity, to znamená aktivity obchodníků, které u toho zákazníka dělají. No. Tak, to možná stačí. Pak tady máme ten orátko on-demand marketing. Já už jsem to tady několikrát řekl, tak
to zopakuju jenom v rychlosti. Úkolem toho on-demand marketingu je vlastně zacílit tu marketingovou kampaň na ten správný segment, na ty správné potenciální zákazníky, kterými chceme ten produkt prodat. Následně kontaktovat, jak přes call centrum, tak přes mailing, to znamená přes e-mailing, který je posílán přímo na ty lidi. Ve chvíli, kdy se nám nějaký zákazník vlastně projeví zájem o ten produkt, který mu nabízíme, tak ta informace spadne do CRM, kde už s ní pracuje ten obchodník a my následně vlastně jsme schopni se nějakým způsobem poučit z té kampaně. Takže je to takové kolečko, kde vlastně na konci si udělá takový lessons and learn a řeknete si, tohle to bylo zbytečné, to nefungovalo, pojďme to udělat třeba jednodušit a elegantnějc. Příklad kampaně, tak jak třeba my je i děláme, tak je, že na začátku vlastně se připraví e-mail, může to být třeba newsletter, může to být newsletter třeba tady na nový stetoskop Littmann, který jsme vlastně dělali minulý rok. Takže vy si připravíte segmenty, znáte mailing listy těch doktorů, připravíte ten e-mail, připravíte k tomu e-mailu nějakou webovou stránku, který se říká landing page. A vlastně pošlete těm doktorům ty maily a z toho mailu oni mají možnost dozvědět se více informací přes tu landing page, přes tu webovou stránku. Takže oni se prokliknou, dostanou se tady do toho kroku číslo 2 na tu webovou stránku, kde mají podrobnější informace a mají současně možnost získat 10% slevu ve chvíli, kdy vyplní ten daný formulář. Takže ten doktor vyplní daný formulář, ty údaje padají rovnou do toho systému CRM, kde máme k dispozici pro vyhodnocení té kampaně a ten doktor, tady je teda jiný prinský, ale ten doktor dostane nějaký newsletter nebo ten slevový kupon, tak jak to bylo v případě té kampaně. A to, co je důležité z hlediska té firmy, tak jsou tady dole ty KPIs, to znamená Key Performance Indicator, nějaké ukazatele té kampaně, kde my jsme schopni vyhodnotit open rate, to znamená kolik doktorů si otevřelo ten e-mail, kolik doktorů dostalo ten e-mail, kolik doktorů nám vyplnilo ty formuláře, jaké informace tam zadali, jestli si stáhli ten slevový kupon a jestli ho uplatnili u té distribuce. To už je potom offline, to už potom dostáváme od té distribuce, jestli ty kupóny byly, nebo v tomhle případě je od té distribuce, jestli ty kupóny byly využity nebo ne. Kolik procent těch doktorů vůbec otevře ten landing page? Je to hodně různorodý. Je to hodně různorodý a strašně moc záleží na tom sdělení, na tom kontentu. Jo? Protože vy a všichni ostatní jsou někdo zahlceni tím mailingem, který chodí a pohybuje se to někde, ten úplně 16-17% těch úspěšnějších kampaní, a těch méně úspěšných, tak těch 2 až 5%. Já vám to potom můžu ukázat, ten report, jak to vypadá, koneckonců ne teď. Tam je opravdu strašně důležité, a uvěřujeme si to dnes a denně, zacílit správný obsah na správný příjemce. Protože ve chvíli, kdy vás ta informace zajímá, tak v tu chvíli jste ochoten si otevřít a udělat nějaké další kroky, které vlastně vyplývají ze získání té informace. A stejně tak je důležité vlastně potom zákazníkovi něco chtít. Když já mu něco nabízím, tak po něm současně něco chci. A to jsou ty údaje, které mi vyplní do toho formuláře, abych od něj dostal, abych si třeba zpřesnil. Tak to vypadá vlastně ten on-demand marketing, je to nějaký modul toho CRM. A tady vlastně jsou k dispozici reporty, že se můžeme klidně podívat, jaká je ta open rate těch jednotlivých kampaní třeba od začátku roku. Tam je 31. No, tady vám vyskočí statistika. Teď se ukáže, jestli jsem kecal nebo ne. Jo, tak tady dokonce 43%. 43%, 22, těch 19, 2, jo, u těch méně úspěšných to je 2,33%, tady třeba 58, jo, 19, 60. Takže je strašně důležitý ten obsah, který komunikujete. Tady potom vlastně vidíte, jaký byl click through, to znamená, kolik zákazníků se prokliklo z toho mailu někam dál na ty informace, které jste jim poskytli.
Jo, vidíte to tady vlastně i delivery rate, to znamená jakoby kolik těch mailů z toho segmentu bylo doručených. Jo, tam může být nějaká chyba, může tam být nějaký spamový filtr, který vám vlastně nepustí ten mailing k tomu zákazníkovi. Počty e-mailů a tak dále. Stejně tak vlastně těch reportů je tady spousta, ale se můžete podívat třeba, kdo vám vyplnil ty formuláře a jaké informace vám do těch formulářů zadal. Takže já se tady podívám třeba na ten program Registrar Profile, tak tam vlastně vidím, tady by něco mělo být, tady ten registrační formulář. Já vlastně vidím, to mám radši na delší dobu. Jestli nám to něco ukáže. Jo, tak já vlastně vidím, kdo s jakými kontaktními údaji mi vyplnil ten formulář a co chtěl. Chtěl vzorek, chtěl informace, chtěl třeba návštěvu toho technika a tak dále. A s těma dvě informacemi je důležité, aby se následně pracovalo, aby nezůstaly vyset ve vzduchu prázdno. Tak. Můžu se zeptat, no, určitě. Jak zjistíte, jestli ten člověk tady má otevřel? To je právě přes ten open rate. On ve chvíli, vlastně ta aplikace, když odešle ten e-mail, tak úplně nevím, jak je to technicky, tak si prostě jakoby drží linku. A když otevře vlastně v tom Outlooku nebo v těch Hotusnou ten e-mail, tak ten mailový klient jí dává informace zpátky o tom, že ten e-mail byl otevřený. Jo, ale jak je to technicky? Takže to obrázky třeba, nebo právě obrázky. Můžou to být obrázky. Můžou to být obrázky. A ten člověk v tom moment ví, že to je. Určitě, když si rozklikne ten e-mail v tom webu, to bude jo, ano, jo, to máte pravdu, to bude pravděpodobně přes to, vlastně děláte ten e-mail je HTML, jo, takže když si zobrazí ten e-mail HTML, tak tam pravděpodobně posílá ten poštovní klient ty informace zpátky do této aplikace. Ale myslím si, že se to dá jednoduše najít, že to není nic jakoby tajného, jak to funguje. Co se týká vlastně takových příkladů těch aplikací, teda těch marketingových kampaní, tak je tady třeba na BOZP Audit, kdy vlastně se tak tady je příklad třeba kampaně na BOZP Audit, která vlastně fungovala tak, že se vybrali technický specialisti v těch firmách, které mají na starosti ty bezpečnostní audity, na ně se poslal mailing s tím, že si mohli zažádat o audit zdarma. Chvíli si zažádali, tak vlastně jim třeba udělal audit zdarma, ale současně v dalším kroku mohli doporučit někoho dalšího a ve chvíli, kdy ho doporučili, tak dostali hrneček. Jo? Jsou to takové drobnosti, někdo na to slyší, někdo ne, ale každopádně ve chvíli, kdy doporučil někoho dalšího, tak ten další dostal ten úvodní e-mail s těma informacema o té registraci toho auditu zdarma. Jo? Všechno je na cloudu. Všechno je tam. Všechno je na tom cloudu a takhle, vy samozřejmě, když byste se rozhodli nějaký cloudový systém nasadit, tak tam je důležité vlastně zkontrolovat si toho dodavatele. Jo, tam jsou takzvané safe harbor, se tomu říká. A to jsou datová centra, která jsou uložena buď v Evropě nebo v Americe. Ve chvíli, kdy to je jakoby safe harbor, dodavatel, tak není nutné se obávat, ve chvíli, kdy třeba ten dodavatel má úložiště někde v Rusku nebo prostě v nějakých jakoby rizikovějších zemích, tak tam je potřeba se držet na pozoru, protože opravdu všechno, co vám ukazuju, tak je v cloudu. Všechno prostě visí někde u toho oráku, se nám o to starají. To mají myslím někde v LA nebo někde v Americe jakoby datový centra. A jak to se třeba stává, že se někdo pokusí ukrást do databázy nebo tak podobně? Osobní zkušenosti nemám, jakoby. To nedokážu zodpovědět, nám se to ještě nestalo, ale jako neslyšel jsem o mnoha případech. Třeba to bylo, to jste možná postřehli, byl nějaký problém, nějaký bezpečnostní problém, který úplně si teď nepamatuju, jak se jmenoval, bylo to někdy v březnu, to proběhlo, že tam byly nějaký útoky na datový centra přes nějakou chybu, prostě myslím, že to bylo rozhraní. Ale nevím o tom, že by někomu, jakoby někdo přišel o data. Jo, ty dodavatelé jako zase. Jako spíš to zneužití, nebo prostě zneužití, že jo?
tam se musíte dostat přes to přihlašovací heslo a přes ty údaje. Znamená, vy musíte mít uživatelský přístup do té aplikace, abyste se tam dostala. A tam my vlastně máme nastavené ty uživatelské role, takže vlastně každá funkce v té firmě má svoji roli. Takže třeba do té aplikace, kterou jsem vám ukazoval, mají přístup jenom marketéři. Tam se nedostane obchodník, takže tam pracuje marketér, obchodník pracuje v tom korovém CRM a zase může jenom nějaké údaje, nesmí mazat, jo, nesmí třeba editovat kampaně a tak dále, takže vy můžete si nastavit ty uživatelská práva těch uživatelů tak, jak potřebujete. No. Tak další příklad kampaně je kampaň divize vlastně kancelářských potřeb, která společně s distributorem pustila kampaň, kde vlastně, když si koupíte produkt 3M, tak můžete vyplnit takový formulář, kam zadáte ID produktu, odpovíte na otázku, můžete dostat piknikový koš. Zase nějaký způsob nasměrování těch uživatelů a motivace těch uživatelů, aby se zaregistrovali do toho formuláře a následně vlastně nám poskytli ty údaje, se kterými budeme pracovat. A jak vidíte, tady je to dole vidět, tady je vždycky vlastně ten souhlas. Tohle musí ten uživatel zakliknout, teď je to malinký, tak aby vlastně souhlasil s tím, že my s těmi údaji můžeme pracovat. Poslední příklad, který tady mám, tak je nějaký interní web. V tom on-demand marketingu můžete dělat landing page na jedné straně, to jsou takový jednoduchý webové stránky jedné úrovně, na které odkazujete z toho mailu a současně microsite. To jsou už několika úrovňové webové stránky. Všechno je to hostování vlastně v tom řešení a to se vám možná neukázal, neprogramuje se to, ale prostě pracuje se v takovým vizik editoru, vypadá to jako Word. Tak, to byla ta část těch marketingových aplikací. Teď pojďme podívat na skutečný proces, který používáme v 3M-ku, tak aby jsme byli schopni vlastně sebrat ty dotazy z webu a předat je buď obchodníkovi, anebo k distributorovi. První krok, který je důležitý, tak je vlastně získání těch dotazů, zadání, anebo automatické propsání. Pak je to zprocesování, to znamená, teď je to nastavené, hned vám o tom ukážu, že je tam nějaká automatická mailingová komunikace na ty zákazníky. A poslední krok je distribuce, to znamená, vyřeší to obchodník, pokud nevyřeší obchodník, distribuje ten zákaznický požadavek dál. Součástí vlastně toho web lead managementu a call center managementu je to partner CRM. Už jsem říkal, nebudu se opakovat, sdílení vlastně zákaznických požadavků s našimi distributory. Tak, a ten proces je vlastně takový, že máme pokryty čtyři příklady. První odpověď na zákaznický dotaz je, že nevyrábíme ten produkt, který zákazník požaduje, anebo ho nemáme tady v České republice. Druhá varianta je, že produkt, který zákazník požaduje, je schopen dodat distributor, který není v CRM, to znamená, nedostane se k těm zákaznickým údajům, tak ten systém ho automaticky vlastně odkáže na stránky, kde koupit 3mchesko.cz, kde je seznam všech distributorů. Další varianta je, že zákazníkovi zašleme ty materiály mimo CRM a v tom CRM se ta informace jenom zaeviduje. A poslední varianta, kterou by se vám chtěl ukázat, je vlastně, že získáme ten dotaz do systému, předáme ho na ty jednotlivé zúčastněné osoby ke spokojenosti zákazníka. Tak, jak jsem říkal, první krok je, že dostaneme zákaznický dotaz buď přes call centrum, nebo přes webový formulář, anebo přes formulář, který jde přes recepci, která to tam bohužel musí zadat ručně. To znamená, na naší straně se ten dotaz dostane do toho CRM systému, zákazník automaticky dostane odpověď o tom, že jsme ten jeho dotaz přijali a že se jim zabýváme a současně vlastně podle nějaké kontaktní matice je ten dotaz předán do divize, do které patří. Ta osoba, která ho dostane, tak vlastně může zkomunikovat s zákazníkem nějaké upřesnění toho dotazu, který zaslal a předává ho na obchodníka 3M s tím, že vlastně ve chvíli, kdy ho předá, tak na toho zákazníka, doufám, že to není moc složitý, odejde e-mail s informacemi, že ten jeho dotaz byl předán na obchodníka ABC a on ve chvíli, kdy je ten jeho požadavek urgentní, což se může stát, tak může kontaktovat toho obchodníka napřímo. Znamená, má už ty kontaktní údaje toho obchodníka.
Na obchodníkovi potom je, aby vyhodnotil, jestli ten zákaznický požadavek je zajímavý pro 3M nebo je malý, je distributorský. Ve chvíli, kdy vyhodnotí, že je malý, tak předá ten dotaz zase přes to CRM na toho distributora a zákazník dostane mailem informaci s kontaktními údaji toho obchodníka u toho distributora, takže zase může, v případě, že by se to protahovalo, zkontaktovat přímo distributora. No a ten distributor by potom ideálně měl ten zákaznický požadavek vyřešit. Jo? Dává to smysl? Tak. Funguje to takhle nějak. Já se tady ještě potřebuji. Já vám to ukážu v tom řešení. To možná mohou být zajímavý. Vy jste si to představili třeba konkrétně. Nějaký dva maily. Takže dostanu zákaznický dotaz, jak jsem říkal, buď se může popsat automaticky, nebo ho tam zadá ta operátorka. Mám tady nějaký povinný údaj, které je nutné prostě vyplnit. Já si to můžu zjednodušit, protože ne vždycky máme všechny tyhle ty informace o tom zákazníkovi, takže jsou tady nějaké dynamické šablony, kdy já můžu říct, že teď zadávám dotaz zákazníka, který jsem dostal přes web, anebo přes call centrum, nebo přes call. Změní se mi tam ta šablona, nemusím už zadávat všechny povinný pole, tak jak vlastně jsem je viděl prvé. A teď tam můžu zadat dialog. To smazal, tak se dám test. Zase nějaký povinný pole tady vyplním. No. Teď si dám e-mail toho zákazníka, znamená ten, který jsem schopný ukázat. Doplním si tam tu kampaň, to znamená, to je ta aktivita, nebo ta prostě spojovací prvek, v rámci kterého potom vyhodnocujeme ty informace. Tak. A tady je vlastně místo sebe, místo toho člověka, který to tam zadává, tak zadám tam rovnou toho obchodníka. Tak, dám select. Tak a teď sem doplním maximum informací, které mám. Zakliknu, že chci poslat informaci o tom, že ten zákaznický dotaz jsem předal tomu obchodníkovi a současně zakliknu odeslání automatické odpovědi leadu. Tak jednoduše to uložím. Teď jsem ještě tady zapomněl product interest, takže mě to upozorní, teď už jsem by tam měl být všechno a dám save. Tak a v tuhle tu chvíli vlastně odejde e-mail na obchodníka o tom, že tam má ten zákaznický dotaz a současně automatická odpověď vlastně na toho zákazníka. Tam je nějaký minutový spoždění a teď něco jde dřív. Jestli teda něco dřív bude. Jak se to se mnou nechce povídat? Tak se podíváme tady. Podíváme se na něj. Tam to úplně neproběhlo, koukám, protože tady si neodklikli ty. Tak to asi funguje. To je zvláštní. To nevadí. Bohužel ukázka nebude, nevím, co se tam stalo. Jestli tam na ty obě někdo šáhnul, nebo se tam bíjou nějaký dvě. Je možný, že tam nějaký delší časovaj. Dáme tomu chvilku, pak se k tomu když tam vrátíme. Tak. To byl ten on-demand marketing. Pomalu se můžeme
do finále. Další je ten mobility koncept. Jak jsem říkal na začátku, nadefinovali jsme si priority, který je potřeba zlepšit nebo nějakým způsobem rozvést v té oblasti CRM, a bylo to právě mobility koncept. V finále jsme s ním měli docela úspěch, protože třeba stejný způsob nakonec zavedl třeba třeba Brazílie, vlastně použil jak stejnou aplikaci, tak i stejný proces. A my vlastně jsme ten mobility koncept postavili na třech jakoby pilířích. První pilíř je mobilní CRM, znamená to je přístup vlastně obchodníků prostřednictvím tabletu nebo mobilu zákaznickým datům, tak aby vlastně ten obchodník mohl přímo v terénu editovat nebo doplňovat zákaznické informace. Tu aplikaci, kterou jsme nakonec vybrali, tak se jmenuje CRM for Mobile a vybrali jsme ji, není to přímo Oracle, je to Oracle partner, a vybrali jsme ji proto, protože vlastně umí offline mod. Znamená, není onlineový, ale offline ten obchodník pracuje, ve chvíli, kdy je na Wi-Fi nebo na síti, tak je schopen vlastně provést synchronizaci. Druhá noha jsou mobilní objednávky. Ve vybraných divizích jsou obchodníci, kteří mohou sbírat vlastně objednávky přímo od zákazníků. S zákazníkem tu objednávku vyplní a odešle ji přímo distributorovi a současně 3M. Takže vlastně na nic se nečeká, jakmile se ta poptávka toho zákazníka objeví, je schopený ten obchodník vlastně pokrýt. A poslední jsou vlastně marketingové a prodejní materiály. Těch materiálů je dost často velké množství těm produktům, které máme. Takže aby je ten obchodník nemusel tahat fyzicky, tak je má k dispozici vlastně v tom tabletu. Může přehrát, může odeslat, může si s nima dělat víceméně, co chce. Tak, krátká teda ukázka tohletu. Vypadá, jestli to tady bude. Moje tajné heslo, jste mě viděli. Tak, tady je vlastně ta aplikace, kterou si vlastně ten obchodník pustí. Má to z 90% stejné funkce jako velký CRM. Má tady k dispozici zákazníky, se kterými pracuje. Je tady takový jednoduchý filtr, přes který může vlastně vyhledávat přímo v tom seznamu. Může tady vlastně i mít předpřipravený oblíbený zákazníky, aby je nemusel neustále vyhledávat. Tak ve chvíli, kdy si vybere nějakého zákazníka, tak zase k němu má stejný údaj jako s velkým CRM, to znamená tady je ta hlavička, název zákazníka, lokace, typ zákazníka, jestli je to direct end user, to znamená, že to je zákazník, který spotřebovává naše produkty, může to být distributor, může to být konvertor, ale těch typů je hodně, tím vás nebudu zatěžovat. Industry, to znamená segment, do jakého segmentu ten zákazník patří ve chvíli, kdy na něj chcete komunikovat. Jo? Kontaktní údaje, primary kontakt, znamená, kdo je hlavním kontaktem u toho zákazníka, a nějaká adresa, fakturační a třeba výrobního závodu, working place. K každému zákazníkovi, jak jsem to ukazoval už tam, jsou nějaké související informace, je možné tam vlastně nahrávat i přílohy, dávat leady, jak jsme se už dívali, vysvětlili, co to je. Tady jsou ty kontakty Martina Obchodníková a obchodní aktivity, které jsem vůči tomu zákazníkovi udělal. Stejným způsobem fungují ty kontakty, stejným způsobem fungují leady a tak dále. To je i to, co je třeba zajímavé, s čím se relativně dobře jednoduše pracuje, tak je tady i daily agenda, kterou si vlastně ten obchodník může na začátku toho dne nastavit. A ve chvíli, kdy tam má více obchodních schůzek napříč vlastně Českou republikou, tak on má i doporučenou trasu a pořadí. Já tady nemám ty data úplně kompletně, ale on vidí vlastně cestu mezi těmi jednotlivými zákazníky. Může se tím řídit, nemusí, není to nějakým způsobem jakoby trikovaný. To znamená, to je ta část toho mobilního CRM, to je ta aplikace, kterou používáme. Co se týká potom těch objednávek, tak na to je úplně jednoduchý, dalo by se říct až primitivní nástroj v Excelu. Je vlastně je k dispozici takováhle šablona, kterou ten obchodník s tím zákazníkem vyplní. Tak, jakmile se to
Ta šablona vlastně je postavená na zákaznických datech, takže vlastně ty údaje, které se dotahují do té excelovské šablony, jsou ze CRM. Není to nic sofistikovaného, je človíček, který připraví těm obchodníkům vždycky tu objednávku jednou za měsíc. Změní ty produkty, které se mění a zaktualizuje ty zákaznické údaje. Takhle vypadá ta objednávka. Tady nahoře jsou vlastně jednotlivé objednávka, listy, ceník, zákazník a distributor. A vždycky na té záložce, třeba u toho zákazníka, je seznam zákazníků. Takže ten obchodník úplně jednoduše dělá takhle kopy ve chvíli, kdy nezná to IČO, který já neznám, jde na tu objednávku, se vloží to IČO. Jo, a ono mu to dotáhne, ty kontaktní údaje toho zákazníka. Pak vlastně, kde on už to ví, doplní ID distributora, znamená distributora, který mu to dodá. Já nevím, myslím, že 21 by tam mělo být. Zase dotáhnou se jednoduše údaje distributorovi, pak doplní to objednací číslo. Ty obchodníci to vždycky už znají. Jo, oni víceméně s těma produktama pracují denně. A pak jednoduše zadá, kolik chce ten zákazník produktů, dopočte se celková cena. Ve chvíli, kdy tu objednávku vyplní, udělá jednoduše print screen, který pošle tomu distributorovi a do 3M. Pak jednou týdně vlastně posílají ty Excely a na to máme jednoduchý nástroj, který vlastně skonsoliduje ty objednávky a je nad nima postavený jednoduchý reporting, který se používá při jednání s distributorama. Jo? Používáme to v tom smyslu, že tak distributore, tohle jsou ty prodeje, které vám 3M přineslo a chceme na základě toho nějakou protislužbu. Poslední část, kterou jsem zmiňoval, jsou nějaké marketingové materiály. To znamená, ten obchodník tady má prostě různé prodejní listy k těm produktům, informace, vysvětlení a má tam současně vlastně nějaký video. Ty videa... Takže všichni chtěli tablety. Tak, a to s tím se blížíme do finále. Jak jsem říkal, těch CRM aplikací je spousta. Jo? Jsou malé, velké, levné, drahé. Tohle, to, co tady vidíte před sebou, to je takový základní průřez. SAP, to už tady zaznělo, velký dodavatel, je trošku slabší v těch cloudových řešeních. On má to své on-premise. To jsou on-premise řešení, který dodává společně s těmi ostatními moduly, ale dohání celkem rychle. Jakoby to, co trošku zaspal, má teď novou aplikaci, která se jmenuje Cloud for Customers, jo, což je cloudové CRM. Salesforce, aktuálně jednička na trhu, pokrývá vlastně většinu procesů, které vlastně by to CRM mělo pokrývat, plus je hodně silný vlastně v tom social, určuje ty trendy v té oblasti social. Dynamics, taky celkem pokročilé řešení, cloud myslím, že představil v roce 2013 nebo v roce 2012. A mají obrovskou výhodu z toho, že hodně malých a středních podniků mají ERP od Microsoftu, to je hodně, v České republice hodně silný. A stejně tak vlastně je velká výhoda integrace na Outlook, integrace vlastně na Office. I to prostředí je hodně podobný. Oracle, to jsme se dneska bavili celkem dost. Sugar CRM, to už je takové řešení pro třeba menší firmy. Myslím, že tam mají taky nějaké licence zdarma, teď si nejsem určitě úplně jistý. Zoho, to je taková kopie Salesforceu, snaží se hodně opisovat to Salesforceu i tím prostředím. To si konec konců můžete vyzkoušet. Zoho je právě jedním z těch, který nabízí třeba ty licence zdarma. Stejně tak to dělá tady Workbooks nebo VTiger. VTiger je nějaký open source, vlastně si můžete dovyvíjet i nějaký aplikace. Většina těch řešení má nějaký své vývoj prostředí, takže můžete si tam vlastně dopsat nějaký funkcionality, které vám v tom systému chybí. Už je to v PHPku, nebo asi většinou v PHPku. Úplně neznám ty vývoj prostředí těch další. Vím, že Salesforce má nějaký svůj jazyk, něco jako má SAP. ABAP, tak Salesforce má nějaký svůj jazyk postavený na Javě. Sage, Nimble je zase hodně silný v tom sociálnu.
v té sociální oblasti má tam taky, myslím, že jednou nebo dva uživatele zdarma, když si budete chtít vyzkoušet. Insightly, zase malé řešení, myslím si, že dostatečně z hlediska třeba malé nebo střední firmy. Je důležité prostě si na začátku říct, co chcete, a pak se podívat na ty aplikace třeba i z většího detailu, nebo si je proklikat. No. Já mám akorát docela překvapuje to věc, že to licencování firmy docela vydají, nebo tam, protože teď jsem se třeba kouknul, jestli bych si mohl stáhnout nějakou plnou verzi přes torrenty. A čeho? No prostě jakoukoliv, prostě ten Microsoft Dynamics a tak. A to prostě zajímavé je, že se tomu tam moc jako nenabízí. Já si nedokážu představit, jak budete stahovat takový cloudový řešení. No podívejte, já třeba když udělám to, jo, jasně, mám to že jo, dám tady třeba, já nevím, ten workbooks.com, prostě si otevřu stránky workbooks, mám tady customer login, jo, tady mám prostě jakoby nějaký přihlašovací údaje, ve chvíli, kdy nemám ty přihlašovací údaje, tak je tady někde register nebo něco takového. Podobně to, co vy se snažíte tady, try workbooks now, mám tady prostě jako možnost se přihlásit, tam se přihlásím, udělám si ten přístup a tím se dostanu do té aplikace. Takže jak jsem to vůbec takový členatí v celém systému, dneska je opravdu to dělám na tom cloudu. Jo. Většina, jak říkám, ve chvíli, kdy máte to on-premise, tak se musíte stáhnout, tam většinou ty dema nejsou, to vám udělá dodavatel, který vám řekne, jo, my vám to demo uděláme, my vám třeba v přístupní části systému, aby si to můžete proklikat. Ale dost často je přístup těch dodavatelů, který jsme samozřejmě dělali taky, když jsem byl v Deloitte, je, že ne, my vás do toho nepustíme, my vám to nejdřív musíme ukázat. Jo? Když to tady vlastně máte možnost, prostě tady je třeba ta free edition, máte tady až dva uživatele a jednoduše se do ní přihlásíte a můžete si to proklikat. To samé je, myslím, že když dáte Zoho CRM nebo Zoho.com, stejně tak Salesforce, i ten Salesforce, což, jak jsem říkal, je ta jednička teď, tak si můžete vyzkoušet v rámci nějakého triálu na 30-denního. A právě výhoda pro ty neziskovky je, že ten Salesforce mají zdarma. Právě proto vlastně ta organizace CRM pro neziskovky implementuje Salesforce. Jo, protože neziskovka ve chvíli, kdy projde nějakým procesem, tak má 10 licencí zdarma. Takže tady zase dáte nějaký sign up, přihlásíte se. Když chcete Microsoft, tam má, myslím, 30-denní verzi, takže já nevím, Microsoft CRM Online, to jmenuje jenom tak něco, ono vás to nasměruje. Co se týká nějaký tý maturity nebo toho, tý vyspělosti těch aplikací, tak jsem si tady dovolil vybrat dva zdroje. Gartner, asi všichni znáte, asi nejznámější firma z hlediska porovnávání aplikací. A pak tady je G2 Crowd, který taky dělá vlastně srovnání jednotlivých CRM aplikací. Potom, když se podíváte, jak ten Salesforce je jednoznačně tím líderem na tom trhu, za ním samozřejmě hned následně Microsoft, Oracle, tady pak se to trošku vyšilní. Každý má trošku jiný kritéria. Jo? Tam je, ve chvíli, kdyby vás to zajímalo, tak je dobrý se podívat do detailů těch analýz. Každopádně tady vpravo, to jsem tam dal z toho důvodu, že tam daleko větší množství těch malých CRM. Jo? Je tam ten Workbooks, je tady prostě nějaký SalesNet, ten Nimble, jak jsem tam i zmiňoval. Je tam ten Sugar CRM, Act. Jo, a Sage, to jsou takové menší řešení, které ne vždycky se objevují u toho Gartnera, ale tam Sugar tam má, CRM Next, to je taky vlastně cloudové řešení. Tam už opravdu potom záleží na těch jednotlivých požadavcích, které ta firma má. Tak a to je asi, nebo ne asi, ale určitě odejme všechno. Protože mi tady ještě zbyly nějaké věci, které si určitě nechci odnést, tak mě napadá, že kdo si ještě pamatuje těch 7 částí toho frameworku, tak by nám je mohl připomenout a tak něco dohromady dáme. Co tam bylo první? Marketing. No, úplně ne. Ale dobrý pokus. Strategie. Strategie, správně.
Tak ještě tady mám posledních pár. A kdo říkal strategie? Tak co chcete? Chcete propisku? Nebo flašku? Armstrong Botisky. Cože? Botov od Armstronga. Tak botu tady mám, tuto dobu. Tak co tam bylo dalšího? Strategie? Vzpomeňte si. Governance. Governance. Propisku si nemusím. Propisku. Aplikací, to je pravda, to byly ty trendy. To není úplně ten framework, tak hledí. Co ještě si kdo zapamatoval? Technologie. Technologie, správně. Co chcete? Flešku. Něco? Přežil jsem to, tak je to dobře. Tak co si kdo ještě pamatuje? Technologie, strategie. Standardy. Technologie, strategie, standardy. Co ještě? Nemáte něco, co není od CM? Cože? Nemáte něco, co není od CM? Bohužel ne. Je ten notebook, ale ten mám tady nechávat nebudu. No, tak co se dá dělat, no? Tak ten notebook teda. Jak co dál? Na tabu je další, nebo je rychlej. Ok, jistá. No, OK, jste na projektu. Předvídání je úplně součást toho frameworku, můžete zkuste přemýšlet. Kolem byla strategie, pak bylo slovo, které zní anglicky, pak byly ty standardy, co už tady zaznělo. Business. No, taky ne úplně. Procesy. Procesy, správně. Tak, co nám tady jsou špunty do uší. Já si zůstávám. Pro ty nejpomalejší zbydou špunty do uší. Tak, procesy. A ještě tam jsou tři oblasti. A nebo klidně trendy, jestli někdo si pamatuje trend, který tam zazněl. Nenapadá vás už nic, nevadí. Dobře, tak jo, tak vám děkuju za pozornost. Ještě možná teda než uteču, tak vám to ukážu, co tam vlastně mělo být. Protože jak říkám, CRM není jenom technologie. A to je to důležité, na co se dost často zapomíná. Jo, je to takový ekosystém, taková, prostě to musí, je důležitá ta vyváženost mezi tou technologií a těmi ostatními částmi té skládanky. No určitě, to jsem zrovna. Takže získávání těch informací z těch sociálních sítí. Co jsem jakože schopen, schopen využívat, aniž lidi taky zákazníci nebo prostě využívat toho potvrdí. Dejme tomu, že bych chtěl nějakou zkontrolu nebo tak, a zajímavé mě nějaké informace, co bych prostě zjedno, že jo? Tohle to je taková strašně, jakoby, to je takový tenkej led. Práce s těma zákaznickýma dotazama. Vy třeba, když si koupíte databázi, tak vlastně vy si koupíte databázi a to, že ten zákazník souhlasí s tím, aby byl v té databázi, tak to garantuje ten dodavatel té databázy. Jo? Když se na to podíváme z hlediska socialu, tak víceméně asi nic. Jo? Vy můžete, to, co vám umožňuje ten Facebook, je, že vy na základě segmentace, který ten Facebook má, vy potom, když máte ten jakoby, já teď nevím, jestli se to jmenuje professional přístup, nebo máte ten administrátorský přístup té vaší stránky, tak vy vlastně si můžete podle kritérií nastavit, na koho chcete ty informace komunikovat. Takže třeba ty kampaně probíhají tak, že se vydefinuje skupina uživatelů Facebooku, třeba elektrikáři. Teď jsme dělali, to tady možná i mám, teď jsme třeba dělali kampaň na sociálních sítích, nebo sociální sítě byl jeden z kanálů, ty kampaně jsou takzvaně multi-channel, to znamená více kanálový. Jo, to je tohle. Jo, tady tahle ta akce byla nastartovaná s tím, že vlastně na Facebooku se dal post a ten post se dal na vybrané skupiny, to znamená na elektrikáře, že všichni, kdo mají třeba profil elektro, nebo prostě cokoliv, co s elektrem souvisí, a vznikne vám nějaká skupina, kterým na tu zeď
když si zaplatíte, tak můžete pastenout, nebo pastenout, jak to znamená všichni, ten, to vaše zprávu. A ve chvíli, kdy se tam objevila ta zpráva, tak už v té zprávě byl link na formulář z toho on-demand marketingu. Takže jakmile ten člověk proklik, tak v tu chvíli už se dostal jakoby na naší infrastrukturu, kde ve chvíli, kdy vyplnil ty údaje a odsouhlasil to, že s nima můžeme pracovat, tak byl jakoby v síti v uvozovkách. Ale nevím o tom, že by byla k dispozici nějaká funkcionalita, že vy si stáhnete ty údaje z toho Facebooku a můžete s nima pracovat. Myslím si, že to nejde. Legální cestou. Možná, že jakoby nějaké řešení jsou, ale ten Facebook si hlídá ty svoje uživatele. Ten Facebook vlastně, vy mu zaplatíte a ten Facebook vám vlastně umožní si vyfiltrovat z těch uživatelů, ty, kteří vás zajímají. Podle počtu uživatelů vám to nacení a vy potom vlastně buď můžete, vy potom přes tohoto placení jim zveřejníte ten paste na té stránce. To je to, co se vám tam konec konců objevuje. Jo, může se vám tam objevit. Můžete se tam nějaký třeba? K čemu? No, abych právě mohl. Musíte si udělat webovou stránku, profilovou stránku na Facebooku a zaplatit si kredit. Ve chvíli, kdy máte kredit, tak vlastně na té profilové stránce, a teď nevím, jak se to jmenuje, se dostanete do právě toho wizardu, kde si po jednotlivých krocích připravujete ty uživatele, na který cílíte, dáte si tam ten content, ten obsah a myslím, že na třetí klik to odešlete a jim se to objeví na těch sítích, na těch zdech. No, to, jako, myslím si, že to dáte někde na internetu do vyhledávače, takže najdete jako, ty kroky, jak se to přesně dělá. A myslím si, že i Facebook tam má někde prostě manuálu, jakým způsobem je možný na něj ho využívat. Ještě nějaký dotaz, který vás napad? Pokud ne, tak děkuji, doufám, že to pro vás bylo zajímavý. Stejně tak jako oblast zákaznických aplikací a třeba jednou se jim budete věnovat taky. Tak jo, díky.